Dneska vás vítám tady na Domanině. Příští neděli tady bude první závod zimní ligy letošní, takže jsme přišli trošku potrénovat. Já budu teda zkoušet jinou strategii, než standardně zkusím se cíleně věnovat lovu plotic, kterých je tady poměrně dost, i když dominantní ryba je tady určitě cejn. Tak uvidíme, jak moc se to bude dařit selektovat. Ale jak jsem minule slíbil, dneska si ukážeme klipování a měření hloubky. Tak jo, já si rozbalím věci, namíchám krmení a pak na to vlítnem. Dneska si míchneme nějakou trošku netradiční kombinaci explosive feederu a gross gardon, protože budeme chytat cíleně plotičky, dáme tam červenou vločku a kdyby to bylo poměrně světlý, tak to přibarvíme černou barvou. Navíc, protože ještě furt hodně zima, tak si to přesejeme přes jemný sejto, aby tam bylo co nejméně hrubých částic a ty ryby neměly co žrát, aby žrali tu naši nástrohu. Tak jo. Dáme si to pěkně na sucho. Přidáme tam trochu ty černé barvy. Není potřeba tam toho dávat moc, protože to barví úplně brutálně. Tak jenom trošičku. Smícháme to. Tak zase první vlhčení můžeme trošku převlhčit, při to krmení si pěkně napije vodu. Tak jak to máme v takový trošku vlhčí konzistenci, tak to necháme. Připravíme si věci a potom to domícháme. Můžeme jít namíchat krmení a něco chytneme. Tak mezi tím, co jsme si nachystali věci, nám to krmení pěkně napilo, takže je teďka takový úplně suchý. Takže přidáme vodu a dovlhčíme do správné konzistence. Tady je to dost hluboký, tak to trošku převlhčíme. To je ono. Tak. Teďka to protáhneme pěkně přes sejto. Aby v tom bylo dostatečné množství vzduchu. A pěkně nám to pracovalo ve vodě.
to máme přesátý. Vrátíme do kýblu. A nakonec přidáme hrstičku červený vočky. Promícháme. Tak, vzniklo nám z toho takhle skoro černý krmení pěkně s červenýma tyčkama. Snad se to těm ploticím bude líbit. Na klipování vlasce a na měření vzdálenosti se používají takovýhle vidličky s provázkem. Samozřejmě můžou to být úplně naprosto jakýkoliv vidličky, je to úplně jedno. Provázek je tam na to, aby se věděli, jak daleko přesně od sebe je máme. Tady tyhle ty mají přesně 5 metrů, takže si je zapíchneme a podle nich potom naměříme buď to, když víme, jak daleko chceme chytat, třeba jsme zvyklí chytat 25 metrů, uděláme 5 ovinů, anebo když hledáme nějaké místo ve vodě, třeba nějakou hranu nebo něco, tak si ho naházíme, zaklipujeme a podle tohohle si přesně změříme, jak je daleko a kdybychom odklipovali, jak se tam můžeme zase vrátit. Tak, píchneme vidličky. A zkusíme to. Ještě taková zajímavost. Jsou tady dva takovýhle jezdce. To slouží k tomu, když nám to nevíde přesně na 5 metrů, aby jsme si najeli, vyznačili místo, kde máme zaklipování. Tak ukážeme si, jak se to dělá, je to úplně jednoduchý. Takže, když chceme zaklipovat třeba na 25 metrů, nasadíme krmítko na jednu vidličku a jdeme počítat. Tak, 1 novin, 5 metrů. 10 metrů, 15, 20, 25, dáme špičku k vidličce pěkně, natáhneme vidličku. Máme kliplej 25 metrů, ale co když nevíme, jak daleko chceme chytat. To si musíme změřit, takže si ukážeme, jak se měří hloubka a potom, jak se to přenese na tyhle ty vidličky. Já osobně používám na měření hloubky tohleto krmítko. Je to velikost médium, plastovka 30 gramů a mám vyzkoušený, že metr spadá přesně 2 vteřiny. Nebo 2 vteřiny, prostě napočítám 1, 2, tak vím, že ta hloubka je metr. A poznáte, když dopadne na dno, tak vám to na špičce udělá taky klepnutí. A je na dně. Takže to si ukážeme. Tak, nahodíme, necháme do toho a počítáme přesně od dopadu do vody. Tak. Ještě jednou. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže teďka vím, že tady mám zhruba na těch 25 metrech, že mám třeba půl metru vody. Ukážeme si, jak to vypadá, když je tam méně vody. To znamená, kousek si ho přitáhneme blíž. Jedna, dva, tři, čtyři a je na dně. To znamená, že tam jsou 2 metry. A takhle pokračujeme. Když najdeme nějakou hranu, nebo si myslíme, že jsme poblíž, dejme tomu, že víme, že bude za kousek dál tady v této vzdálenosti, tak se to na ní klipneme.
mluvíme na klip a počítáme. 1, 2, 3, 4, 5. Vezmeme z navijáku klip a vlastně to potáhneme k očku. To znamená zhruba půl metru. Zaklipujeme. Počítáme zase. 2, 3, 4, 5. Tak, tady je to furt stejný. Takže zase. Přidáme půl metru. Takhle si vlastně jsme schopni zmapovat úplně přesně dno, který máme před sebou. Až prostě se nám ten čas toho dopadu kremítka změní, tak víme, že jsme přešli tu hranu a je tam víc vody. 1, 2, 3, 4, 5. Už byl vidět ten rozdíl mezi tím začátkem a tím koncem, že to dno máme přesně zmapovaný, víme, že se nám pomalu svažuje. Kdybychom šli dál, tak tam je potom hrana, ale vypadalo by to vlastně furt stejně. Jenom furt po půl metříčku, takže tím pádem víme přesně, jak to před náma vypadá. Teď máme naházenou vzdálenost, ve které chceme chytat. Takže si ji jednoduše změříme tím, že nasadíme zase krmítko na jednu z tyček a jdeme počítat. To máme 10. 20, zhruba 21 metrů. A na to jsou tady právě tyhle ty jezdce. Ten vezmeme, přitáhneme ho ke špičce a vidíme úplně přesně, kde chytáme.